čauky. Ahoj. Tak pojď FaceTime, ne? Ať na sebe vidíme. No jasně. Tak jo. Ahoj. No jasně, no. Hele, já ti nějak špatně. No a teďka mě volali prostě z toho kadeřnictví. A oni mi prostě jenom najednou řekli, že ten termín musí přesunout, protože nemají místo. A teď jsem říkala, že já jsem s tím fakt jako počítala, jo. To vůbec jako nečekáš, že ti prostě najednou zavolají a že ti zrušejí termín. A teď jako co já s tím mám dělat, tím, co mám na hlavě, že jo. To je jako přece, jo, a to jsem ti taky nevyprávěla. To minulej týden se mi stalo ještě něco horšího, to si poslechni, jo. No a potom mi řekl, že mi to maso prostě nedojede koupit. A co já tady doma jako s tím, že jo, sama prostě. No čo, prosím tě, hele, já jsem dneska o tom přemýšlel, jestli to budu stíhat nebo ne nakonec. A říkal jsem si, že bych to asi mohl stíhnout dneska odpoledne, ale mám takový problém. Já jsem se domluvil, že už musím být v 5 hodin, myslím, ve fitku. Takže jestli to stihneme předtím, tak to můžeme domluvit, ale jestli ne, tak to můžeme nechat ne někdy v týdnu, třeba, nevím, v pátek třeba, co ty na to? Jo, no, tak v pátek. Haló? Haló, slyšíš mě? Jo, no dobrý, hele, prosím tě, jak jsme řešili předtím, jo, tak mě by zajímalo, haló? Ježišmarja, co s tím děláš? Ty to nemáš připojovat na to auto, že jo? No hele, musíme to udělat takhle, já už od čtvrtka nemůžu, tudíž musíme to udělat ve středu. Ve středu ve dvě. Ve dvě ve středu, jo? Co? Já na tebe neřvu. Jenom aby se slyšel asi, ne, když to máš připojený v tom autě zase. Hasmanová u telefonu, dobrý den. Ježišmarja, já jsem na to úplně zapomněla. No to jsem ale kráva. No a, no ježiš, včera jsem se koukala do kalendáře a prostě jsem na to zapomněla. No tak to... Jo, slyším tě. Jo, jasně, chápu, no. No jo, no. No to víš, no. Jasně. To nevadí, no, tak... Haló, Jučo? Já no? Mě slyším, máš to ucha? Mám to ucha, to je divný. No to zní, jak kdybys byla úplně prý od toho telefonu. To je divný. Počkej, jak to? Lepší? Jo, asi jo. No tak takhle to mám ale celou dobu, tak to nevím, v čem je chyba. To je asi chyba na tvojí straně teda. Haló? No čau, prosím tě, jak se máš? No, já jsem tě chtěla pozdravit. Já mám teďka čas, víš? Haló? No ahoj, já jsem ti chtěla jenom zavolat. Jsem se dlouho neslyšela, tak jsem se chtěla zeptat, co je novýho a tak. No. Hej Siri, call Michael. No čus, prosím tě, hele, já ti něco potřebuji mega ukázat, pojď dát FaceTime. Počkej, proč nemůžeš FaceTime? Ty nemáš iPhone? No dobrý den, já se chtěl zeptat, ano, platí to dneska, ale v kolik hodin? Já mám totiž ve 2 hodiny schůzku v Praze. Jo, ve 2:05 v Ostravě. Jo, to stíhám, to je v pohodě, budu tam, jo, díky. Dobrý den, pane, dneska ohledně ty 2 hodiny, tak to platí tedy. OK, počítám s tím a převedeme transakce. Dobrý, díky moc, naschle. Prosím. Jo, takhle, za 6 milionů teďka jsou ve slevě ty byty. Aha. Jo, vemu 3, dobře, stavím se zítra. Dobrý, tak jo, díky moc, naschle. Dobrý den, jak se máte? Jo, na dovolený. Do Paříže zítra, jo. Jo, to asi nebude problém. Stavím se tam. Já pak musím být teda v 6 hodin už tady v Praze v kavárně, ale to asi nebude problém.
Dobrý, tak jo, díky, naschle. Prosím. Jo, já jsem o tom slyšel teďka, no, ale kolik těch Ferrari musím vlastnit, abych byl s váma v tom klubu? 5. No, já mám 2 teďka aktuálně v garáži. Nebude problém objednat všechny 3, najednou. Jo, super, tak já pro ně pošlu lidi, zítra tam budou, dobrý? Tak jo, díky moc. Je. Počkej, jak se to zvedalo? Dalo? Jo, halo? Slyšíš mě? Halo? Jo, no a čau, ahoj. No můžu ti to, počkej, jak ti to mám poslat? Přes WhatsApp? To je taková ta aplikace s tím modrým F? Ne, počkej, tak mě musíš nenavigovat, teda. Počkej. Ne, já tady žádný WhatsApp nemám, hele. Hele, já ti to vytisknu a pošlu ti to normálně domů, ne? Já vím, že to je rychlejší přesto, ale prostě já tam tu aplikaci nemám a nebudu nic stahovat nikde, ještě mi ukradnou věci prostě. Nebudu to stahovat. No a myslím, že bychom měli jet spíš do té Paříže, nebo do toho Londýna. Protože já si myslím, že ta Paříž je taková víc jako romantická. Ježiš, ty jsi tak vtipnej. Jo, ten film jsem taky viděla. Ten je hrozně vtipnej. Halo? Neusnul jsi, ne? Máme teprve 12 hodin volání, ježiš. Hele, a víš, jak jsme se dneska bavili o tom filmu, jak jsem říkal, že je vtipnej. Nechceme si ho jakože spolu pustit přes počítač? Yeah. No čus, prosím tě. Ne, nerušíš. Já jsem akorát ve škole, takže v pohodě. Hele, můžeme to klidně domluvit, takže se domluvíme dneska po škole. Ne, to je v pohodě, on je hluchá jak pole, no to neřeš vůbec. Pačelko! Prosím tě, nemluv, já neslyším, jo? Dík. No celý, Mářa. Pačelko, on není telefonuje. Problém, není problém. Není to zakázaný náhodou, při hodině telefonuje. Ticho, já neslyším asi, ne? Počkejte. No hele, musím končit, jo. No, halo, neruším tě. Prosím tě, jo, kdyby jsi jako slyšel nějakou vodu nebo něco, čůram, jo, teďka, ale... To neřeš, já mám teďka tady na to právě koukám, jak se na tom záchodě. My máme nějaký 3-vrstvý toaleťák, jaký používáš ty? Je to normální, jakože 3-vrstvý, nebo to je jako na 3 použití, jakože odloupneš jednu a pak druhou a pak třetí? Dobrý den, myslíte, že bych si mohl zarezervovat stůl pro 2 za 4 týdny od teď? V úterý, ano. Jo, super, a chtěl jsem se zeptat, právě dá se platit kartou nebo jenom hotově u vás? Jo, jasně, tak já si radši stejně vyberu peníze, protože nikdy nevíte, kdy vám to nebude fungovat, jo? No a jak je to s parkováním? Máte? A jste si jistý, že tam opravdu zaparkuju, abych nemusel jako parkovat někde jinde? My radši pojedeme autobusem, to bude jistější, to je jasný. A míváte tam otevřená okna? Protože moje záda vždycky mi nastydnou z restaurací a pak se nemůžu hejbat 2 týdny. Otvíráte? No, tak to my se ještě rozmyslíme teda. Aha, teďka vytráte. Tak to my nepřijedeme, tak díky, naschle. Haló, Hasmanová u telefonu? To mi jako fakt voláte kvůli tomu, že se zvedly ceny elektřiny, jo? To si jako myslíte, že já to nevím, nebo co? Tak zavolejte někomu, kdo to ještě v této zemi neví, jestli se ještě někdo takovej najde. A mě, prosím vás, už nikdy nevolejte, děkuju, naschledanou. No Jučo, haló. Počkej. Počkej chvíli. Teďka. Kam chceš ty? Já, protože já si myslím, že ten, že ta... Sakra. A myslím, že by se měli jet spíš do toho Paříže. To bude náročný, Miliska. Víc jako romantická. Stačí? Ne. Něco o filmu. Řekni, jo, ten film jsem taky viděla, tam se mi líbilo. Jak... Jo, ten film jsem taky viděla. Ten je mega hezký. A taky je... Já nevím, třeba, že by krásný ten jejich příběh, jak se potkali něco. Je tam krásný ten jejich příběh. Ježiš, zlato, ty jsi fakt herečka dneska, ty mluvil. Jo, ten film jsem taky viděla. Počkej, já ještě to dodělám. Jo, ten film jsem taky viděla. Tam je hrozně... Jo, ten film... Myslím, jestli to dneska stíhám a uvidím potom odpoledne, protože já dneska musím jít ještě do fitka. Máš to hrozně agresivní za to. Většinou lidi nechodí jako fitka agresivní.
Uděješ mu takhle třeba do kola nebo něco tam, to takhle. Si nemyslím. Super, dělal.